Ahoj všichni, já vás vítám u mého nového videa a po dlouhé době to budou tedy nákupy, budou to nákupy za červen. A připravte se teda na to, že tohle video nebude úplně z těch nejkratších, jo? Protože já jsem měla i v červnu narozky, takže tady budu mít i některé narozeninové dárky a hlavně tady bude docela dost tvářenek, jo. Takže já tady mám krabici, budu to brát tak hlavala, co mi přijde pod ruku. Jako první věc tady mám tenhle ten tělový peeling. Je to teda Inecto Coconut Body Scrub. Já jsem tenhle ten kokosový peeling dostala od Natálky k narozkám, už mám od ní sprchový gel. Už ho používám, takže jsem ho teď čerstvě vytáhla ze sprchy, ještě se na mě vylilo celý víčko vody, takže jsem celá mokrá. A já můžu tenhle to doporučit. Nevím úplně, kde se to kupuje, myslím, že to kupují holky v nějaký síti drogérek v Praze, ale pokusím se když tak zjistit a hodím vám to samozřejmě dolů do popisku. Jako druhou věcí tady mám, na to jsem úplně zapomněla, mám tady takhle od manufaktury tenhle tělové mléko s levandulí. Já jsem dostala tohle plus ještě levandulový sprchový gel od Manu od Luci z kanálu Svět podle Lů. Dostala jsem to dárkem, když jsme spolu byli na kavču. Takže krásně to voní. Já se přiznám, že nejsem úplně levandulový milovník, ale je to hrozně příjemný a sprcháč ten už mám dlouho ve sprše. Další věcí tady mám Perspirex. Tak když se podíváte, je to deodorant, je to přípravek, který by měl prodloužit dobu, při které se nepotíte. Já jsem tenhle ten Perspirex dostala na testování od Vivantisu. Za mě můžu říct, že tahle věc opravdu funguje. Má to teda 25 ml, stojí to kolem nějakých 250 Kč, jestli se nepletu, samozřejmě budete mít zase odkaz dole pod videem. Většinou tohle to nandáte, necháte zaschnout, můžete přesto použít ještě klasický deodorant. Mně osobně to prodlouží tu dobu, kdy se nepotím, ale je pravda, že já nejsem úplně potivej typ, ale za mě to funguje. Pravda, holky se mě ptaly, jestli to štípe. Štípe mě to pouze, pokud mám čerstvě oholené podpaží, tak pak mě to štípe, ale není to žádná tráka. Každopádně má to teda kuličkový aplikátor a je to prostě alkoholový smrad, jo. Takže jako nečekejte nějakou parfemaci, to určitě ne, spíš to pro mě to teda docela dost smrdí, čistě prostě alkoholem. Za mě ten Perspirex můžu jednoznačně doporučit pro toho, kdo má v létě teď jako problémy s pocením, tak za mě do toho můžete určitě jít. Pak tady mám. Koupila jsem si na Moravě v jedné zapadlý drogerce rozjasňovač od Kosmetika Moje, je to teda rozjasňující jemný pudr. Já vám ukážu, jestli to půjde vidět. Já jsem na Instagramu psala, že bych ho srovnala k takový jemnější Mary Lou. Musím trošku říct, že to není pravda, protože když jsem mi dávala vedle sebe, tak tohle mi přijde malinko studenější než je Mary. Mary mi přijde trošku zlatavější. Každopádně je to nádherný, naprosto jemný, krásný rozjasňovač. Pokud hledáte nějaký rozjasňovač, který nebude mít úplně giga koule, abyste se leskli jako blázen a nevyhledáváte úplně ten lesk jako blesk, tak myslím, že moje rozjasňující pudr bude úplně úžasný. Já jsem ho koupila za, teď to tady nebude vidět, 82 korun, což je naprosto nádherný, má 12 gramů. Koupíte na www.kosmetikamoje.cz nebo právě v takových těch obyčejnějších drogériích. A za mě je naprosto výborný. Pak tady mám, měla jsem teda v časopise tenhle ten Nivea, já jsem ho sem vzala schválně, protože mě ohromně překvapilo, jak nádherně voní. Já používám, co se deodorantů týče, tak tu Rexonu Maximum Protection, ale miluju po kabelkách tahat na léto tohle, nebo v práci samozřejmě se mi vyplatí, když mám furt při sobě nějaký deodorant. Tenhle ten je maličký, bylo to v časopise, má to 35 ml, ale tenhle ten Invisible Black and White krásně, krásně voní. Fakt za mě jednoznačně ano. Miluju ten z ty stříkací Nivea. Za mě nejlepší stříkací Nivea je zelená a potom jasmínová. To jsou mé ohromné lásky a ty koupou pořád dokola. Další věcí tady mám, jistě jste přehlídli v rozmenech
limitku Catrice. Za mě je tohle jednoznačně jedna z nejpovedenějších Catricích limitek za poslední dobu, protože já, kdybych ještě měla přirozený nechty, tak bych ji vykoupila celou. Laky nádherný, obaly dokonalý, perfektní tvářenka a věřím tomu, až už je to trošku úchylný při množství tvářenek, který vám dneska ještě ukážu, že jestli ještě někde narazím na tu tvářenku z té limitky, tak si ji koupím taky, protože ten odstín je nádherný. Je to něco mezi broskvovou a růžovou, je to takový krásný přechod, je nádherná. Obaly jsou krásné. Já jsem šla do tohohle bronzeru. Bronzer má 9 gramů. Pokud to někde uvidíte, běžte směle do něj. Za mě ten bronzer není ani teplej, ani studený. Mně se tady obtiskávají linky. A to vám řeknu, obtiskávej se mi jenom z toho důvodu, že jsem si nedala, já mám hodně mastný víčka a nedala jsem si podkladový stín, jinak ty linky jsou od Essence a jsou úplně, ale úplně úchvatný. Ale připravte se, že plánuju, ještě něco potřebuji dokoupit a plánuju samostatný linkovací video. Takže to ode mě čekejte. Každopádně, když se vrátím k tomu bronzeru, ten bronzer stál něco maličko přes 100 korun, jestli 129 korun. Jestli na něj někde narazíte, určitě ho berte. Podle mě je to krásný bronzer z drogérie. Já vám ukážu. Vám tady jo, vidíte, že to není žádný extrémně teplý odstín, krásně se s ním bronzuje. Já jsem ho dokonce musela hned jet koupit ještě kolegyně v práci, která moc nepoužívá líčidla, ale hrozně se jí líbil ten efekt, který to udělá. Je tam jenom jemňoulinký šimr, není to vůbec, třpitku tam nenajdete vůbec žádnou a já vám rozhodně tenhle ten Catrice limitovaný bronzer můžu jedině doporučit. Tak tady mám. Koupila jsem si asi za 30 korun od Rivaldo Loop tuhle vodu Hydro Aqua Spray z aloe vera. Já mám ty vody na léto hrozně ráda, takže tenhle ten používám do kabelky. Pro mě je to úžasné osvěžení a já jsem jedině pro tyhle vody. Takže ano. Potom. Mám tady dvě novinky. Dostala jsem od zastoupení Max Factoru tyhle ty jejich novinky. Jsou to tedy Max Factor Smoky Eye Drama Kit. Je to kit, ve kterém máte tři stíny, teda dva stíny, jakoby rozjasňující pudr a jeden pudřík, který je přímo na dělání obočí. Já mám teda tyhle ty kity v odstínu 04 Lux Lilac a 01 Opulent Nudes. Obě dvě tenosty se docela zastoupení trefilo, moc se mi líbí. Tady je světlý stín na obočí, tady je tmavý stín na obočí, oba dva ty stíny mi sedějí. Mě totiž baví dělat si to obočí po každý jinak. Takže mám samozřejmě svůj Milani kit v odstínu 01, který používám na obočí nejčastěji, již vyhovuje mi naprosto maximálně, protože je to krásná střední studená hnědá barva. Tyhle ty dva jsou úplně jinak, jakoby odstínově, ale když mám chuť si udělat výraznější obočí, šáhnu potom z té nude 01 a když mám chuť mít to obočí trošku světlejší třeba, tak dám 04 Lux Lilac a já si zatím ty paletky nemůžu vynachválit, stíny jsou moc fajn. Ale za mě musím se přiznat hodně, hodně prášej a to i ten stín právě na to obočí, když štětečkem zajíždím do těch stínů, tak to mám prakticky úplně všude. Ale samostatnou recenzi na tyhle ty paletky určitě očekávejte na Instagramu, takže tam 100% bude. Ještě to potřebuji protestovat trošku víc. Mám tady další věc od Max Factoru, je to tedy tvářenka, tu jsem nedostala od zastoupení, tu jsem dostala od mojí kamarádky Péti, kterou znáte na Instagramu jako Hatko. A dostala jsem ji k narozkám, je to krásná barva, čímž teda rozjíždíme sérii tvářenek. Je to Max Factor Cream Puff Blush v odstínu 25 Alluring Rose. A tyhle ty tvářenky mají... No, to jsem si chtěla podívat, kolik má gramů a to tady teda asi úplně nenajdu, ale ta tvářenka je fakt krásná. Je to taková, je tou mozaikou takový hourglass, fakt se mi moc líbí, tvářenka je moc hezká. Co tady mám dál? Mám tady další věc, dostala jsem od Natálky ještě, ona obdržela od Avonu balíček na testování, bohužel většina věcí z toho balíčku nesedí nebo nevyhovuje. Tohle je Avon Nutra Effects čistící gel, já už jsem ho, myslím, že měla, mě vyhovoval moc, tak mi ho Natálka dala, takže o tom se dozvíte asi až v nějakých spotřebovaných produktech.
Tak, nemohla jsem odolat. Je pravda, že o něm mluvila už Hanička z kanálu Pelikan Beauty, už o něm mluvila i Markétka Vaňourková a já jsem nemohla odolat a koupila jsem si také tenhle tyčinkový make-up od NYC. Já ho mám tedy v odstínu 102 Natural Beige, ale co musím říct, a už to teda za mě říkala i Markét, tohle je prosím vás veškerá velikost, která z toho make-upu vyleze. Jo, takže je to prostě centimetr, já nevím, je to 13 mm produktu za 129 korun. Tenhle ten make-up má 7 gramů, což je prostě šílený. Je pravda, vezmete ten make-up, já čárnu, takhle kousek. Není ho potřeba jakoby moc. Za druhý, já se obávám trošku, zkouším to znovu a obávám se, že mi tenhle ten make-up ucpává, protože já mám posledních pár dnů velký problémy s bolákama tady na tvářích, což jde vidět. A holky mi řekly, že mám začít zkoušet, na co to může být reakce. Trošku se bojím, že to bude tenhle ten Get It All Foundation od NYC. Zkouším, uvidím, ale mě kryje dobře, je pro mě velice příjemné. Přes den samozřejmě musím přepudrovávat, ale to přímý mastný pletí je naprostý standard. Ale mně prostě přijde za 7 gramů a 130 korun toho make-upu docela jako síla. Mně to ani nenapadlo, pak mi holky na Instagramu psaly, jak to zkusím vyrolovat. A přijde mi to jako opravdu, jako přijde mi to málo, no. Takže 120 korun NYC jako za mě můžu doporučit, ale počkala bych si na nějakou slevu. A NYC mívá často slevy, nějaký třicítky na kompletní sortiment, tak na to bych si počkala a pak bych do něj klidně šla. Tak, mám tady věc, do které jsem se maximálně zamilovala a byl to naprosto spontánní nákup. Nečekala jsem to, ale když jsem to viděla, říkám to, musíš mít. Je to Yves Saint Laurent, je to teda Rouge Volupté Shine. A je to speciální, nebo je to ta edice Lip Tint Oil. Jsou to tedy jsou to olejové sticky, narty. Já jsem si koupila tuhle v odstínu 42. A tahle v odstínu 42 je prostě průhledný slisovaný třpit. Jak můžete vidět, tak já už tam mám, já nevím, tak půl centimetru už určitě pryč. A abyste teda viděli, co tohle to dělá, jo? Já nevím, jestli vám to ukážu. Tak takhle to vypadá na vašich rtech. Je to taková, za prvý tyhle ty Yves Saint Laurent volupté jsou úplně úchvatně parfémovaný mangem, to je dokonalý. Je to, já tomu říkám, že tohle to je na rtech jako letní mokrý rty. Není to žádný lepivý, je to velice příjemný, bohužel teda to nevydrží vlastně vůbec nic, napijete se nebo jíte a máte to hned v čudu, takže je to ve finále, blbě řečeno, takový jako balzám za děsný peníze, protože tohle to v původní ceně stojí nějakých 940 korun, já jsem to kupovala s 20% slevou. Tohle je to, co to na rtech dělá, je to krásný shine, je to nádherný, a já se obávám, že jestli tohle to sdělám, tak já si to budu koupit znovu. Je to šílený, ale pro mě na léto je to úplně, ale úplně ideální. Já to mám v kabelce, přetřu, jdu. Je to nádherný na těch rtech, fakt nádherný. Takže nebejt ty ceny, tak by to prostě byl, je to, nebo i tak, je to prostě pro mě letní objev roku. Takže Yves Saint Laurent odstín 42 Lip Tint Oil. Je to úchvatný. Mám tady řasenku Miss Sporty Studio Lash 3D Volumetic. Maskara, vím, že spousta z vás ji doporučuje, má 8 ml, já vám ukážu ten kartáček, má ho takhle, zahlej ten kartáček, já jsem ji kupovala v naprostý nouzi, kdy jsem prostě potřebovala, zapomněla jsem se na líči, potřebovala jsem se rychle nalíčit, potřebovala jsem si sjet do drogérky, takže jsem hned šáhla po tomhle. A já jsem s tou řasenkou vlastně spokojená. Ta řasenka stojí nějakých 89 korun. Za mě skvělá řasenka z drogérky, takže proč ne? Mám tady
Ano, jako asi všichni budu v červnových nákupech ukazovat tohle. Mám tady linky od Flormáru, mám tady linky, tyhle ty barevní stály 50 korun, byly ve výprodejových košíčcích. Jestli na ně ještě někde narazíte, určitě berte, podle mě jsou výborný. Já je mám v odstínu 04 Flower Guitar a v 01 We for Victory a ty linky jsou fakt krásný, mají klasický, takhle jako klasický aplikátor a jednak se mi ohromně líbí ten design, jako to musím říct, že se Flormálu hodně, hodně povedlo. Tak, pak tady mám, když jsem byla v Praze, tak jsem se stavila v Sephoře, vzala jsem si tuhle 400 ml a je to Sephora Lotion Tonic, je to teda tonikum, je to, já vám to přečtu, jestli to tady najdu, nenajdu, každopádně tohle tonikum používám na dočištění pleti po micelárce, je to velice příjemný, mně se úplně nejvíc líbí, samozřejmě ta dávkovací pumpička, která je naprosto výborná, tyhle tonika nebo celkově péče Sephora, já hodlám v budoucnu na péče Sephora kompletně přijít, samozřejmě k produktům, který mi budou perfektně sedět, já se zatím na produkty Sephora na tvář nemůžu vůbec stěžovat. Tahle 400 ml, tenhle tonikum 400 ml mě stálo něco kolem 400 korun. Vím, že jsem na to psala na Instagramu ohledně té ceny, tak na to se můžete když tak podívat, jdu tady zase ty linky, ale krásně voní. Krásně voní a je to velice příjemný, neštípe to, je to fakt příjemná věc, za mě jednoznačně doporučuji. Mají miniaturky, kupte si něco v miniaturách, myslím, že péče Sephora je cenově velice příjemná, je to něco mezi drogérkou a je to mezi high-end kosmetikou na pleť. Mají všechno v těch miniaturkách, takže kupte, vyzkoušejte, popřípadě můžete si pořídit z ovzoreček, oni to mají v takových zatavených průhledných pytlíčkách, takže já bych se vůbec nebála péče Sephora vyzkoušet. Mám tady, dostala jsem od zastoupení Revlon láček jejich, tenhle láček, jestli se nepletu, se nedá koupit. Je to, měl by to být teda parfémovaný lak, je nádherný, já jsem ho dostala od zastoupení Revlon k narozkám. Já jsem s ním měla teda trošku problém, možná je to čistě můj problém, já jsem nalakovala, protože mám nechty gelový, takže jsem ho lakovala na nohy. A jak byly ty ohromné vedra a já jsem na sobě měla zaxi boty a mě ten lak prostě pod vlnou těch veder se rozpustil. Začal mi prostě v té botě lepit, což nebylo příjemný, takže se mi celý rozčvachtal, nevím, netuším, nebylo to ani po čerstvém nalakování, prostě ten lak jsem na nohách měla třeba 3 dny. A nějaký ten třetí den prostě v těch, já nevím, 35 stupních jsem měla prostě ten lak rozteklý na tom prstě. No, nevím, každopádně lak je nádherný a opravdu krásně voní. Mám tady jeden ze zástupců, objednala jsem si, myslím, že na dekorativce, gelík Bath & Body Works. Mám tady Fresh Strawberries, já se musím přiznat jedný věc, já jsem si objednávala asi 5 nebo 6 gelů, něco jsem objednávala teda holkám nebo kamarádce k narozeninám, něco do soutěže a já se musím přiznat, že jednoznačně je pravda, tyhle ty gely jsou extrémním způsobem parfémovaný, jako fakt extrémně. To až tak, že kolegyně se namazala tím gelem v práci a já, když jsem do práce přišla, tak jsem ode dveří cítila tu charakteristickou vůni toho gelu. Takže je naprostým standardem, že si namažete tímhle ruce a tak třeba 3 hodiny potom ještě dlouho, dlouho cítíte z rukou jakoby fakt silnou vůni. Mně vůně nevaděj, ale musím se přiznat, že já bych potřebovala ty gely očichat, protože já jsem si nakoupila těch gelů víc a musím přiznat, že na mě je ta vůně prostě až moc silná. Takže teď už mě úplně neláká ten gelik, nebo ty gely znova kupovat. Musela bych prostě si očichat, který ty gely mají ty vůně jemnější. Protože já si objednala jako silný vánoční vůně, takže to prostě na mě bylo až trošku moc. Každopádně na dekorativce jsem kupovala ty gely za nějakých 75 korun, což si myslím, že není špatný. Samozřejmě tady ze zadu vidím, že v Americe ten Bath & Body Works stojí $75, takže ta cena úplně neodpovídá, ale zase je to u nás nedostupný produkt, tak můžeme být rádi, že to aspoň za nějakou kačku můžeme tady sehnat.
Mám tady za to druhý. Dostala jsem od Natálky Knarskám ještě od Yves Rocher tenhle ten SOS gel na čisté ruce. Tenhle ten gelik netuším, kolik stojí, každopádně má nějakých 30 ml a to je velice příjemný. Příjemný, neštípe to, voní to velice příjemně a myslím, že je to dobrá alternativa těmhle gelům. Mě totiž třeba hrozně, vadí ty gelíky, které se dají kupovat v drogériích, co jsou fakt jako hodně, alkoholový. Tohle to má fakt příjemnou vůni, takže tenhle ten od Yves Rocher můžu jedině doporučit. No, pak tady mám od Natálky ještě stín od H&M. Já jsem byla překvapená, protože jsem netušila, že H&M, myslím, že jsem věděla, že mají laky. Je to v takovýhle krásný petrolejový barvě. Jestli tady je psán High Impact Eye Color. No, nic vám k tomu víc nepovím, nepřečtu ten název úplně. Ještě jsem ho neskoušela, ten stín, ale je fakt nádherný a obaly mají fakt pěkný. Takže mi se moc líbí. Takže takovýhle stíneček, to jsem dostala ještě k Norskám od Natálky. A mám tady, jo. Jako správná ovečka jsem samozřejmě po totálním boomu na Instagramu musela objednat taky jednu Milány metalickou. Metalický lip cream. Já mám Amor Metallic Lip Cream v odstínu Materialistic v 02 Materialistic. Je to neskutečná barva. To je taková bomba. Je to totální bronzová barva a já vám říkám, že jestli z těchhle z těch matných lip creamů ještě žádný nemáte, máte rádi rtěnky, tak je objednávejte, dokud jsou, protože vím, že konkrétně tenhle odstín jsem měla sakra problém vůbec najít na internetu, protože to byl největší boom, potom byla největší schánka. A tohle si dáte na rty, samozřejmě musí se pracovat docela přesně, protože to docela rychle zasychá, ale vy to pak na těch rtech ale vůbec, necítíte a to naprosto vážně. Nemáte vůbec pocit, že na těch rtech cokoliv máte, nestahuje to, je to děsně příjemný. Přítel mi teda řekl, že s tím vypadám jako zombie. Samozřejmě je třeba počítat, že tyhle ty metalický odstíny nebudou slušet úplně každému. Takže je to spíš opravdu pro milovnice rtěnek, který se nebojí v takových odstínech vyjít ven. Ale za mě stálo 199 Kč, jestli se nepletu, a je to naprostá pecka. No a pak už tady mám... Pak už tady mám, prosím vás, 7 tvářenek. Ano, není to úplně zcela normální, ale pro mě jsou tvářenky opravdu největší vášní. A já jsem tenhle měsíc tak nějak jako dostala něco a něco adoptovala a něco pokoupila. Jednak můžu teda ukázat první tvářenkou, tady mám tuhle z Sephoru, dostala jsem ji k narozeninám jako narozeninový dárek. Můžu říct, že ty barvy se jim povedly neskutečně moc. Ta tvářenka je nádherná, má 2x3,7 gramů. Přijde mi krásná, tohle se Sephoře povedlo, tyhle narozeninové dárky jsou báječní. Fakt, že jo. Pak tady mám 3x. Mám tady 3 nový Cheek Pop od Kliniku. Já jsem si musela, nebo chtěla jsem si vybrat body, končily mi teď někdy v červenci, mi budou končit body na Klinik kontě, takže jsem si šla vybrat tvářenky. Mně tyhle ty dvě tvářenky od stínu Rosy Pop a Nude Pop mě stály asi 500, protože jsem tam měla body asi v hodnotě 900 korun a jsou úplně nádherný. Asi já nevím, jestli je potřeba vám je ukazovat nějak blíž, každopádně na mém Instagramu smadynka0501 uvidíte veškerý swatche těch tvářenek. Tvářenky jsou nádherný, za mě ty tvářenky jsou božský, jsou krásně pigmentovaný, krásně držej, líbí se mi jejich design, podle mě je to velká kvalita. A pak jsem k narozeninám dostala od mojí Verunky další, mi tahle sta nesmí chybět ve sbírce a je to teda odstín Heather. Krásná tvářenka, je fakt, mi nesmí chybět ve sbírce, máš pravdu. A je fakt nádherná, takže, za tenhle ten měsíc vlastně 3 čikiny. Jestli váháte, nebo jestli pořád váháte nad tím, jestli jakou si koupit tvářenku a chce se vám trošku investovat, stačí vám jedna, tak já bych do těch popin opravdu šla. Oni nejsou, nějak přehršle jako třpitivý, prostě jenom dodají těm tvářem takový nádherný jakoby šmrnc. Fakt ty tvářenky jsou úžasný a já jsem jejich velký zastánce. A už teď jich mám, jestli se nepletu, 7
Jsou tam ještě barvy, které já prostě nutně potřebuju, takže si myslím, že ve finále stejně dopadnu, takže je dozbírám úplně všechny. Nebo dozbírám, že je dokoupím všechny a všechny je potřebu. Pro to bych chtěla upozornit, že já všechny ty tvářenky střídám. Ne, že by mi nějaký doma ležely, takže nejsem úplný magor. Každopádně nejsem, ale tohle taky není úplně normální. Za tenhle měsíc jsem koupila 3 tyhle ty Sweethearts tvářenky od Too Faced. Jako první tady mám tvářenku, kterou jsem adoptovala, chci říct předem. Ty tvářenky stojí 840 korun v Sephoře. Já jsem ani jednu z těch tvářenek nekupovala za plnou cenu. Kupovala jsem je buď se slevou, anebo je mám adoptovaný. Takže první mám adoptovanou tuhle v odstínu, Candy Glow. Je to to úplně nejsvětlejší srdíčko za tuhle tvářenku. Děkuju moc dítě, která mi dala k adopci. Tyhle tvářenky mají, prosím vás, 5,5 gramu. Takže oni úplně velký nejsou. Jo? Počítejte s tím, že úplně velký nejsou. Každopádně mě to balení se ohromně líbí. Já vím, že někdo řekne, že je to prostě jakoby velký. Mně se líbí hrozně moc. Tahle ta tvářenka v odstínu Candy Glow je pro mě hodně světloučká, takže pro mě bude ideální na takový podzim zimu, nebo spíš jakoby na zimu. Začátek jara teď na mě prakticky nejde skoro vidět, jenom mi dodá takovou jakoby jemňonký nádech na tvářích. Jako druhou tady mám tvářenku, kterou jsem si chtěla koupit už dlouho, je to v odstínu teda Peach Beach. Nepleťte si to s tou novou broskvou, kterou vám ukážu za chvíli, ona tahle ve stálý kolekci se jmenuje Peach Beach. Je to tedy spíš takový jako rozjasňující, bronzující srdíčko, musím se přiznat, že ani tahle na mě nejde tolik vidět, ale právě dodá v těch letních dnech těm tvářím takovou super šťávu pro pledulky, to bude úplně úžasný a je fakt nádherná. A úplný vrchol prostě tohohle videa, já jak extra mi moc nesedí paletka o Too Faced Peach paletka, tak za to tohle srdce je prostě láska na první pohled. Je to teda srdce Sparkling Bellini a je to tedy ta limitovaná edice. Bohužel tohle srdíčko bylo v limitované edici. Za to modré bronzující, to s tím mintovým obalem by mělo být ve stálí. Jak teda jsem říkala, 840 korun, bohužel tyhle srdíčka v plný verzi, v plný ceně. Já si myslím, že tohle srdíčko už se bohužel nesežene. Jenom od někoho, komu třeba nesede a bude ho chtít prodat. Za mě je to nejkrásnější barva. Já jsem zjistila, že mi naprosto sedí tvářenky, které jsou broskvový nebo mají broskvový nádech. Je nádherná a já bych na ní mohla. Já bych mohla prostě si ty srdíčka jenom rozložit na stůle, jenom na ně koukat, protože jsou opravdu, ale opravdu nádherný. Takže, to je asi tak všechno. Z tohohle videa to už je opravdu všechno, z černových nákupů je tady toho opravdu moc, ale berte v potaz to, že něco jsem koupila fakt dost levně, něco jsem dostala k narozeninám a tvářenky je o mé ohromná vášeň. A jestli, tak já jsem byla v Sephoře na Hlaváku, kde bohužel není moje vysněná tvářenka Syn od Narsu a kdyby tam byla, tak už ji dávno mám a nemám tohle z toho Peach Beach srdíčko, protože to jsem koupila vlastně místo té tvářenky, protože jsem prostě si chtěla k narozeninám od sebe sama koupit tvářenku. Tak jako moje vysněná tvářenka je Syn od Narsu a tu si prostě koupím příští měsíc a vím to. Ale vy mi dejte dolů vědět, to jsem hrozně zvědavá, protože já jsem ohromný jakoby tvářenkový maniak. Jestli byste chtěli updateovat video o tvářenkách, který jsem točila fakt někdy na začátku, když jsem začala točit někdy v tom září. Jestli byste chtěli nový video o mých nejoblíbenějších tvářenkách nebo celkově nějaký tvářenkovej tag, dejte mi vědět vaši nejoblíbenější tvářenku a tvářenku, kterou byste mi 100% doporučili, že ji opravdu, ale opravdu potřebuji. No a taky by mě hrozně zajímalo vaše zkušenosti se Sephora péčí, protože já jsem s ní opravdu spokojená a přijde mi prostě úžasná. Takže mi dejte vědět, co si ze Sephora péče ještě potřebuju koupit. Mějte se krásně, užívejte plně léta a já se na vás budu těšit u videa dalšího. Pa, pa!